Dneska se podíváme na to, jak youtuber pushnul 1250 pohárků na prokletém účtě na Mortise. Tak jo, prokletý účet, hoši. Prokletý účet na Mecha Mortise. Extrémně se na to těším. Pojďme na to. Kupuje si rovnou Mortise za gemy. OK, brácho, tak to bude mít hodně hustý. Tak jo, teďka si kupuje Mecha Mortise, kámo. Týpek utratil, kolik to bylo, 350 gemů jenom za to, aby mohl mít takhle tak Mortise skinem. OK, to je hustý. Tyjo, no. Jakože hlavně nesmíš jakoby upgradenout nic jiného v tom prokletým účtě, teda jestli to chápu dobře. Jakože můžeš mít ostatní brawlery a nesmí mít větší power než jedna a nesmí mít ještě co? A nesmí mít žádné pohárky, to jsem zapomněl úplně. Ty si vlastně můžeš upgradenout jenom jednoho brawlera takhle tak. A pak na něho můžeš mít, když si koupíš podle mě gadget a nebo nějakou star powerku na ostatní brawlery, tak to taky padá, nebo takhle to nefunguje. Stačí jenom pohárky a power. To mi můžete napsat do komentářů. Každopádně týpek tady hrozně jede, kámo. Dal rank 15, rank 16. Tohle jsou ještě starý ranky, OK, takže to jako to je úplně masakr. To je jako masakr. Wow. Mně nedošlo, že tady jsou ty nové týry, že si budete myslet, že pušnul malinký rank. To je vtipný docela, no, a nedá se nic. Budeme říkat, že to je rank 50 teďka, abychom to trošku to... Wow. Jakože týpek jede brutální bomby, kámo. Jede brutální bomby, na to, že... Jako to jsem nečekal, on jede fakt jakože moc dobře, kámo. Jede moc dobře tady ten týpek. A to měla být 35, myslím, tady tenhle ten push, ne? Jo, kámo, to je 35, takže to je max 1200 pohárků. 1250 pohárků, wow. Ty kokos, tak to je hustý. A vůbec nevím, jak to video nazvu, kámo, protože to je rank 35, ale teďka rank 35 je úplně nic, kámo. Trošku mě to mrzí, protože ty ranky 35 předtím aspoň něco znamenaly. O můj bože! Tak to, ten to tam poslal moc, kámo. Ten to poslal hrozně moc. Kámo, ale jak to poslal týpek? Týpek to poslal hrozně. Tak jo. Ještě tady má Kouta, a to už ho asi zabije, kámo, dívej. Ten si radši počká, dá góla, že jo, to je jasný. Hraje fakt dobře, kámo. Jakože já opět cením tady tyhle ty lidi, jak hrajou s Mortisem. Dívej se, on si to takhle tak naplánuje, aby to dal prostě do obou stran, wow. Já to prostě nechápu, já jsem prostě hotový z toho. Teďka, ale jako proti Dynamikovi to, o můj bože, jak dal dva, kámo, ty. To je frajer, mě zabil všechny tři lidi, chápeš? To je tak broken. Teď on si vždycky nalajnuje, a jakmile se nalajnuje, podle mě, tak už potom jenom ulti, dívej. On si udělá lineu a udělá ultinu, přesně tak. A pak má ultinu hnedka znova, teďka po tomhle hitu, že jo. Myslím, jo, je to tak, no. Takže, to tak je. Je to zajímavý, kámo, je to moc zajímavý. Jako mi se to mega líbí. On hraje asi jenom Brawl Ball, a tak co chcete hrát za Mortise, že jo. Kdyby hrál, ale to se nedá nic jiného hrát, kámo. To se nedá nic jiného hrát. Co tam chceš vymýšlet, víš co? Za Mortise tady budeš vymýšlet nějaký knockout jenom, aby si měnil mapu, to je blbost. On chce hrát 35, tak bude hrát prostě Brawl Ball, no. A mají to hotovo, no. GG's, dal to tam, ušara. Tak jo, nice. Týpek je blázen, kámo. Týpek je blázen, ale moc blázen, kámo. Ty kokos, úplně cením, jak hraje. Prostě je to úplně hustý. Je to mega hustý, kámo. Hrozně si to dává. A, počkej, teďka hraje knockouty, ne? Nebo se mi to zdá? Jo, to jsou knockouty. Nebo nejsou? Ne. To jsou gem grabby, aha, on hraje gem grabby. No jasně. Tak super, aspoň trošku změna game modu, až my hrajeme furt ty Brawl Bally, protože ty Brawl Bally jako jsou sranda, ale takhle, když se na to koukám, tak mě víc baví tady tohle sto. Ty kokos, to je napínavý, týpek může kdykoliv prohrát, kdykoliv. A přitom, oh, má 30, let's go, 30 padla, kámo, 1000 pohárků, wow. Ty kokos, crazy, kámo, wow. To je hustý, to je hodně hustý. Ty kokos, to je blázen. To je blázen, kámo. Hrozně dává. Tady ten týpek si zasloužil, na to má milion zhlédnutí na tady tomhle. Milion zhlédnutí, kámo. Milion, chápete? Jako milion na tomhle to je brutální, kámo. To je brutalita. To je velká brutalita, kámo. Teďka má dvě ultiny rovnou. Wow. Úplně závidím, jak hraje, kámo. Úplně mu závidím, jak hraje. Fakt hraje moc dobře. Tady ten týpek, a dívej, on to vždycky nalajnuje, počká si. Je to prostě crazy, kámo. Tady ten týpek hraje moc dobře. Wow. Je dobrý, no. Je moc dobrý. Ty kokos, mé dva tam dá zase, to je crazy, kámo, to je crazy. No nic, ty kokos, kámo. To je hustý, 31 má hotovou, wow. Fakt jako čumím, je to bomba, no, je to bomba. Je to super, má 32, kámo, to je frajer, já to úplně nechápu, jak to tady ti lidi dělají, kámo. Opět to posílá, tady ten gadget, jak máš furt ty jumpy, jak to můžeš furt používat, tak je to úplně super, kámo, to je fakt bomba. Fakt bomba. Mně se to úplně líbí, kámo. Úplně se mi to líbí, mega.
Je to super věc, kámo, je to super věc. Wow, ty, ale jak jede, ne? Jak jede, to je frajer. Hrozně cením, jak tady týpek úplně pracuje. OK. 33 dal, už dal 33 hoši. Je to crazy. Tady ten týpek je blázen. A hraje už Jam Grabby, to je nice, kámo. Jam Grabby jsou super. OK. OK. Nice. Ty kokos. No nic, kámo, no nic. Týpek to hrozně poslal. Ale moc, kámo. Týpek to hrozně posílá. Ale hrozně to posílá. Ty kokos. Wow. Ale jako umírá občas, ale ne vždycky, že jo. Není to nic hroznýho, není to nic hroznýho, kámo. Jo, dává si to, kámo. Dává si to dobře. Ale jo, ona i trefil toho Lua, kámo, on je fakt dobrý tady ten týpek. Čeká si, nespěchá na to. Jo, má countdown, nechá to sebrat někoho jiného, protože to je prostě lepší takhle. Furt tam lítá to s tím likem, subscribem, kámo, týpek je blázen. Můžete se podívat na jeho kanál, je to Melon, se jmenuje, má 40 000 odběratelů a jede hrozný bomby, kámo. Jede hrozný bomby. Je strašně šikovný. Jakože fakt má velký skill, kámo, má velký skill. Finish. 34, kámo. Poslední rank, to je 35, poslední rank. 1250 pohárku incoming. To musí nalajnovat, ne, nalajnuješ to, bráško, to nic. Nevadí. OK, dává si to. You better turn it up. To je dobrá píčka, ale nevím, jestli není copyrightovaná, no nic. Ty kokos. Počkej. Oh. Jede hrozně moc, kámo. To je blázen. Wow, OK. Všechny tři! A hnedka má další ultinu. Teďka to dá za něho a dá tam další ultinu, kámo. To je blázen. By ho jinak zabil, takže to musel udělat, musel to healnout. Wow. Nice, kámo. Pojď. Teď to tady rozjede, kámo, už mi chybí fakt málo, chybí mu extrémně málo a má to hotovo. A zabil Sandyho, nice. Fuha, bráško, to jo, musíš zahrát, to zvládneš. OK. Dá se? Oh, nedá se, to brutální. A myslím, to byl jeho první miss, co jsem viděl. Ale tak to je prostě, kámo, stolika play, co jsme viděli, tak dal jenom jeden miss, chápeš? To je jako crazy, to je crazy. Mě zajímá, jestli prohrá nebo ne, protože, jako, jestli to je tak hustý. Okay, má countdown, OK, nice, missnul. Ty blázne, to zvládne to? On to zvládne, ale jak, kámo, to zahrál? Wow, a ještě umřel na jed, kámo, no nic. Tak týpek je blázen. Ty kokos. Hustý, má to vyhráno, hoši, chybí mu poslední hra. Wow. Ty kokos, já úplně závidím, kámo. Jakože takovej skill mít v Brawl Stars, to bych chtěl každý. To je fakt dobrý ten týpek, no. Je fakt dobrý. Hraje s těma stejnýma, on hraje s tím, hraje s triem, takže už vidíme po třetí, že prostě mít dobrý trio na tady tyhle ty věci je fakt OP, kámo. Je to fakt OP a často se to podceňuje, všichni si říkají, že to zvládnou sami, ale prostě nejlepší je to, kámo, hrát tady takhle ve dvou. Vidíte, že je to brutálně OP, když hrajete tady ve dvou, ve třech, jo, prostě chybí mu poslední hra, ukáž, zvládne to už, já už to tady přepnu a má to tady, o můj bože. Pojď. Teďka to zahraje. Poslední 3, 2, 1, má 35. Wow, to je blázen, kámo. Je to blázen. 35 padla. Extrémní, můžete mu dát odběr, jmenuje se Melon, můžete dát odběr mě. Díky moc, mějte se, čus!